Dobrý den, vítejte v Moravských Budějovicích, kde mám pro vás v nabídce rodinný dům. Nacházíme se v blízkosti centra, kde je v okolí spousta zeleně a také veškerá občanská vybavenost. Pojďme se podívat na dispozici domu. Výhodou tohoto domu je užitná plocha bezmála 180 metrů čtverečních, dále pak prostorná terasa se zahradou, která je vhodná jak pro grilování s přáteli, tak pro relaxaci. Pokud vás tahle nabídka zaujala, tak mě neváhejte kontaktovat, budu se těšit na prohlídkách.